Ou, fuj, obří orly. Ještě si teda divím. Oh, stříbrné helmy, fuj. To nebudeme bojovat, to auto. Tady nám přeje počítač, to bude automatika. Ale ještě si divím, že jsem ještě neviděl ani jeden šípomet od nich. To bychom měli větší ztráty, si myslím, kdybychom to hráli možná. Nevím, možná ne, možná jo. Některé bitvy jsou divné, některé ty bitvy jsou divné. 10% je dobrý, ale my doplníme tak jako tak. My máme dobrý doplňování jednotek, úplně bohatý, já to víceméně nemusím ani používat. Miliarda stoupenců, děkuju. A Ježibaba vylevlovala. Ježibabo. Hele, dej mi ten Beautiful Suit, já chci vidět, co to dělá. Tak, já mám rád takový ty ničivý kouzla. Tak, to byl další hnusný elfí šmejt zabit. Já se budu muset vydat někdy k ním, ale to je problém, pač se taky musím nějak bránit, že jo? Já bych nejradši dobil tady tyhle ty dvě sídla ještě. To by bylo úplně ideál. To by se mi líbilo. Ty pak zabiješ tohleto. Chceme něco stavět, peněz dost. Tady posádka slušná, ale Akvitánie má tragickou. Tady vylepšíme tohleto. Tady bychom mohli... Hele, já můžu totiž už verbovat ty noční gobliny. Ale ještě jsem se k tomu vůbec nedostal. Navíc ta naše armáda je teďka docela silná, takže na druhou stranu úplně jako nemusím. Něco levnějšího, 6500, 4100. Růst, rychlost doplňování jednotek, růst se bude hodit, protože tohle je ještě to špatný. 4000, dáme 4000, ať nežeru. Nebyla tam třetí armáda na někde ještě? Oni se stáhli asi. Ne, to je tady ta. To je tahle asi, že jo. Marienburg byl zničen? What? Kým? Kde? Jak? Midland Oster? Nechci, děkuju. Spíš na vás půjdu. Dohodávno útočení? Hele, zelený kůže. OK. Jsme docela spadli. V řadí síly 12, před streamem jsme měli 4. Já nemám prachy, no. Já bych potřeboval mít další, mi se byla zrušena, jasně. Já bych potřeboval... Kdo je porazil? Okay. Já bych potřeboval větší příjmy. Oh. Vogo, Estálie se zmohla. OK, zajímavé. Jakmile vytáhnu odsaď paty, tak se tady objeví tolik elfích šmejdů, že... Ridiculous. Co kdybychom na ně možná zautočili, co? Kdybychom na ně zautočili, tak... Tady přes to moře, tyjo, budeme mít ztráty přirozený. Všude, ale... můžeme to přežít. Tady už nebudeme, tak to vezmeme pochodově, on stejně nemá nic, s čím by mě mohl, myslím, ohrozit, tak to vezmeme pochodově. Musíme rozmístit naše špehy tady podél, pochodovat a hledat nepřátelské armády, kdyby náhodou něco. A jo, a já absolutně nemám šajna, kam odešel ten, co tu dělal ten nájezd. Neschoval se on? Jestli by tady nebyl přepad. The boys are restless. Keep moving. Okay. Kdyby náhodou chtěl něco zkoušet, tak ho dáme sem. Dobrá nová technologie. Máme docela dost šrotu. Takže něco šrotáckýho. Těžký palice jsou pro orky, že jo? Míň žraní, víc sraní? Ne, stavení. Okay. Náklady na stavbu... Vlody, tu jsem. Ekonomiku podpoříme, musím to myslet ekonomicky. A drahý soudruhu.
Vidíte to, já vylezu, vytáhnu paty z naší tady krásné země. A najednou se tady objeví špičetý ucho a chce po mně, tyjo, něco. A jo, Kuron mi vyhlásil válku, okej. Okay. Takže, nebude lepší spíš prvé odrážet toky elfích uší, než se vydávat k ním a zajistit si celý tady to území? Co? Já si myslím, že možná asi jo. Okej, okay, počkej, pojď sem. Má tady něco? Odhal to. Velká armáda. Hlavní armáda. Já jsem chtěl vyplnit tohle sídlo aspoň, ale... To nebude hezký. Co kdybychom šli sem? Dali přepadový postavení. Jo, počkej, vlastně v přepadovém postavení já nedostávám posily, že jo, myslím, že. Zalez do toho, zalez do města. A vy přestaňte štěkat už. To je hrozný, tyjo. Co vám jebe dneska, fakt. Venku je bordel, no to je krásný. Venku je bordel. Venku je bordel. Já se tam... Turisti, tady samý turisti. Ty vogo, okej. Okay. Wow! Váleční lvy. Tohle bych potřeboval získat, ale nemáme jak. Ach, joj. Zase, vlastně to je nekonečný. To je jak chaos. Upíři je tam zastavili. Hele, mírová smlouva, děkuju. Super, aspoň se tady nebude muset ještě s váma. Tak. Co teď? Ten se přesunul sem. To je jasný. My jsme tady. To je taky jasný. Já bych mu potřeboval doplnit nějaký jednotky. Ale, hele, dáme mu kance, nebo podpoříme, podpoříme pěchotu, armádu potřebujeme, tyjo, ale je mu kance, armádu podpoříme, tak, no, ty kráso, ty šmejde jeden, půjdem sem, jo, počkej, tady máme Akvitány, a šajt, tak jinak. Fuck. Tam jsem. Tak, to mi neublíží. Pochodový postavení s ním. Proti němu. Další. Jako fakt bych docela ocenil aspoň na jedné frontě klid. Aspoň na jedné frontě. Tyjo, ale já to potřebuji postavit, ale... 3100, uvidíme, počkáme ještě. S tebou můžu jenom prozkoumávat, pač. No, akce nemám stejně moc peněz. Už se stáhne, srap jeden. No, jenže to já neporazím, že jo, protože se musím prvé to. Tady je plná armáda. What the? Co to je tohle? To je děs, to je fakt děs.
Já jakmile se vylodím. Tady by to mělo být v klidu. Jakmile já vyjdu na moře, tak on vyjde na souš. To nemá smysl vůbec s ním. A tady s váma co? Ale armáda je dobrá na potírání nějakých menších armád. Tuhle tu velkou bretonskou armádu, která má poutníci grálu, rytíři na výpravě a další, prostě určitě tady neporazím. Trpazlíky s nima taky neporazím. Dostávají na kokos, posádka tady je slabá, že jo, no jasně. Ale to bych asi neporazil. To je 20 regimentů plus 7 regimentů, teda 6 regimentů a lord. Pff, OK. A takže s nima se nehnu. Tyhle bych mohl porazit, ale k čemu, pač ty mi tady docela ještě pomohli před chvilkou, tak mi přijde jako, že to je docela fajn záležitost. Bordel, vítej, díky za follow. A tohle, abych si měl zabrat to sídlo, to je docela daleko. Nebo můžu najmout novýho lorda, zabrat to sídlo, jenže zabrání sídla nebo založení sídla stojí 2,5 tisíce, lord bude stát 1100, tak to máte 3600, což jsou všechny moje peníze. Přistavu minus 500 za kolo, žádná sláva. Přepadení, hurá, aspoň něco se nám poštěstilo. To nepotřebujeme, peníze mi dej, děkuju. A teď sejmeme tohle šmejda. Mělo možná jít. Okay. Další, další. Ty na palici tohle z toho. Čau Michale. Díky za hostování. Fuj. Vyrazil, nevyrazil. Tady další armáda. Prčic. Tak, co s tebou? Sekáčky, zjízený veterán. Kolik potřebujeme? 4 body, že jo, do toho. Máme sekáčky další. Tak, to je jedna věc. Ježibaba je druhá věc. Ježibabo... Nesmrtelnosti dám, kurňa, nechci, abys mi umřela, děkuju. A... Můžu tebe sejmout. To bude velká bitva. To si zabojujeme už. To bude hnusná bitva. O, jízdní střelci. Oho. Stříbřité stráže. Fuj. Chraseští lvy. Ty vole, to je... Jako mám tendenci... Já mám chuť to dát automaticky. To bude... dobře, to jde, díky. To bude... Možná mít ztrát, ale tak jdeme na to, no. Tak co se dá dělat? Myslím si, že bude mít ztrát, kdybych to dal automaticky. Obávám se ale, že bych při automatice přišel nějaký regimenty, jo. Ale to je hnus tohle. Ale, schválně, o co, že to zase zůstane na 9. Jep, ani se to nehne. To je zabagovaný. Prostě... Zup. Ha. Teď je otázka, jestli budou útočit. No, ale my musíme útočit, tak jako tak, to je jedno. My jsme zelený kůže, my se nesmíme nějakých špičatých uší zaleknout, takže naše jezdectvo. Wow, tady mají orlíka. Naše tady mají taky. Mě tak štve ten počítač, že to rozmístuje vždycky zrcadlově všechno. Půjdeme do tohohle lesí, na tenhle kopeček do tohohle lesíka. Všichni jsou skrytý, ok. Bychom mohli harašit toho orla, tou jízdou. Jako má rychlost? 115. Aha, ok, 105. Ne. A ta jejich jízda má jakou rychlost? Oh. Má jenom 90? Jak vypadají? Ty vole, jsou fešáci. 90 rychlost, no, my máme 105. Jsme krapánek rychlejší. Akorát oni budou mít dostřel, že větší asi.
140 tam máme míň určitě z toho. Nic no, tak jdeme na to, jako vždycky Yoshi, jako vždycky taktika, strategie naprosto stejná. Střelci. Tak. Akorát nevím, koho mají za lorda. Koho máte za lorda? Kdo tam s vámi bojuje? Kde seš? Altarlos. Altarlos. Ok. To jsou jenom přerostlý slepice. devítkovýho máme vlastně toho říčního. To bude mít tady bonus teoreticky. Vezmeme ho tady na pravý křídlo. A nesmíme zapomenout na co? Na to, že se pohybujou mnohem rychleji. Trollové. Musíme regulovat rychlost. Já nemůžu? Aha, já nemám body. Fuck, okej. Tak to je blbý. Tím jsem chtěl začít. Musíme počkat ještě chvilku. Tak jinak. Tak. To byste mohli dostřelit. Tak. Vyharažte je. Vy tady zatím zůstaňte. Vy se rozmístěte tady. Počkej, oni jsou jenom ve třech? Ve čtyřech? Tak proč to? Okay. Tak. Vy se přesuňte sem. Tady je střel. Fuck. Tak, vy dopředu. A to se mi skvěle vynechává Ačko. Co to máme, ten nový? Vypoulený pohled? Já vás vypoulím, vy šmejdi. OK, jsme zasáhli kopec před sebou. 20. Útok. Vy máte zadáno rozkazy, příkazy. Co to je jízda? Jízda, OK. Střelci se musí dostat trošku dál. Vy pojďte sem, ať nás nesevřou. Jo, ten útočí na nás, to je hnus. To je taky hnus. Tak a jo. Kde? Pojď na toho jejich šmejda hlavního.
Vy vpřed. Vy sem. Orlík má, koukám, dost. Vy střílejte na ty jezdce, ať nám neotravujou naše borce. Tak, hele, naše dva jízdní regimenty to tady zaměstnali. Vy sem a pak jim zajďte dozad. Vy sem. Vy sem. Kde je ten náš šéf? Zde. Výborně. Ježibabo. Tady je docela dost nepřátel, co? Co kdyby jsi jim ukázala začet toho modla? Cool. A možná bych mohl použít i ty vozy, že? Tak, střelci, pojďte harašit tady tyhle z jejich střelce, pač ty se budou vždycky vracet. Orlíka, orlíka, orlíka! Fuck, šmejda jednoho. Dva, už mají dva. Vy tady nestůjte a běžte. Ježišmarja, vy tady stojíte. Vy tady nestůjte a zautočte jim dozad, děkuju. Vy zautočte na tyhle ty, úplně ideální, super, super, super. Kde máme tebe? Tohle potřebujeme. Tohle sto. Pak doplňte síly, doplňte jednotky. Velení, kdo má velení, tak ať ho nemá už. Děkuju. Oh, Grom to schytává, Grom to schytává. To není dobrý. Pošlem tam tebe velkýho parchanta. From the fat! Jop. Jo, jízda, zase to schytalo. Trollové nic nedělají, sakryš. Dobrá, vítězství. Cool. Easy peasy. Akorát Grom to schytal až moc. Až moc to schytal. Ježišmane, o někoho jsme přišli. O koho jsme přišli? Kdo nám chybí? Nikdo nám nechybí? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. OK, tak... Jo, na tu vyvolanou jednotku. OK. A on už je fuč, že jo? OK. Dobrá. Hezké. Grom vypadá trochu jako ty. Já taky za chvilku asi budu vypadat trochu jako Grom. Tyhle trolové, ty krásy, ty jsem tam úplně někdy zazdíl, ale 111 hlensti, moc pěkné. 123 ježibaba, ta je činál tím mocnější, proto jsem mi dal taky tu nesmrtelnost. Jízda jako dobře tam pracovala, ta vymazala ten jeden střelecký regiment. Jo, ty střelecký regimenty si moc neškrtli. A ta pěchota, to byla, to je hnus. Ty lvy zase jich řádili. A jinak v pohodě, dobrý. 1650 peněz asi vezmeme. Já mám doplňování dobrý. Dobrý útočník. Ale potřebujeme se doplnit. Jedno kolo a budeme zase na nohách. Všichni budou zpátky na nohy, ano. Hele, mám už nějaký gobliny na... Nemám. To je všechno pátá, šestá úroveň. Teda čtvrtá, pátá úroveň. Takže nic. Já můžu... Můžu. Já můžu tyhle jednotky. Z vágu. A oni nejsou ale vylevlovaný, že jo? Super prase, nemčky, super prase, to by jsem chtěl. A já mám radši rychlejší, když jsou. A to můžu naverbovat někomu jinému, ale já nemám peníze na udržování, takže to je jedno. No, ještě kousíček a máme vák. Ještě kousíček a máme vák.
Proto nám to možná kleslo, vy když přijdete o ten vák, pak po těch 20 kolech, tak máte plus 50% na, jo, to je nepřijde, na verbování, ne na udržování, okay. Ale poslušnost všechny provincie a růst všechny provincie, těch prvních pár bodů tady, těch 0 až 25, to je katastrofa po tom vágu, když se rozpadne. Dobrá, nic, tak hele, Gromovi dáme zdraví, protože teď tam dostal čučku trochu, kamarád. Hele, pojďte tady prozkoumat, holka, jak to tady vypadá, jenom abychom viděli, co nás čeká, co nás nemine, tohle se vám furt drží. Peníze máme nějaký, můžeme někde něco stavět. Tady obranu, pač tam furt chodí. Tak aby tam něco bylo. To jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Okay. Tady je nespokojenost zase, to leze nahoru. Já bych tady potřeboval postavit ten velký gobliní, ten šéfův stán, ten by tady... Jenže tohle stojí 6200 na odemknutí dalších slotů, to není hezký, to fakt ne. Co tady? Tady poslušnost dobrá, proč je tady umístěný kamarád. Jo, jenže tady jsme ani nezačali stavbu tohohle, takže to musíme začít. OK. Jak dlouho nám bude trvat pokrm? Pokrm nám trvá dlouho ještě, dobrý. Tak jo. A kde si zase vyloděj? Nejhorší je, že to nemá asi konce tohle. Prostě oni se budou jezdit furt, dokud budeme mít nějakou válku s nima. Což oni určitě nebudou chtít mír. Mír s nima vyjednávat je asi nesmysl. Yep, a že já jsem nepočkal s tou budovou na technologii, že? Blbec. Misguided. You have to file to Phoenix Court. Speak quickly. Vy máme jenom 21 sílu. To je děs. Kuron má 7. To je krásunky. Ale pokud tam na mě nepošle nějakou fakt jako příšeru, velkou armádu, tak tenhle ten Jouda to tam zvládne. Skřípal. Já bych docela potřeboval porazit tohohle šmejda, ale neporazím ho, když je tam zakempenej. To fakt ne. S vágem pak ho porazím. To jo, kdybychom měli vák, tak to bychom ho asi porazili, ale teď zatím ne. No, asi mi tady hlídej, holka. Já chci vidět, co se tady děje, když bych docela rád viděl i co se děje tady. Ale to bohužel asi neklapne. 6000. Šrtu máme spoustu. Dej mi ty vlčí jezdce. A dej mi... Máme už tohle z toho? Vy to? Ne, můžeme akorát... To je snížení doby nabíjení. Zbroj a rychlost. To se mi líbí. Zbroj nic moc, ale rychlost je fajn. A to potřebuji chovlků, co děláme teďka. Tyhle dva, ale ty nemůžeme. Možná rovnou něco asi i uvaříme. Něco vhodnějšího. Já myslím, že nemám úkol. Ne, nemám, to jsem nebral. Vák uspěl, ale to není můj. Vyjel, on vyjel s tou armádou. To je vůl. To je vůl velebnosti. Možná neviděl, že jsme tam... On by to neměl vidět, ten počítač. Že počítač jako technicky, pokud nepodvádí, jakože tajně, tak vidí to samé, co třeba my vidíme tady.
jenom takhle kolem toho sídla. To znamená tady kolem takhle toho sídla. Takže to, že my jsme se sem pohnuli s naší nejsilnější armádou, on nemohl vidět. Nebo neměl by vidět. I když občas mám podezření, že podvádíš, mate, jeden. A tady se přesune další jejich armáda, což mě začíná trošku jako štvát, tohle z těch přesuny. Takže my se přesuneme sem. Hodíme se do přepadu. Kdyby náhodou. Tohle by on taky neměl vidět. A zautočíme na tohle šmejda. Co bylo tohle z toho značka? Za Bretonce hrál. Jo, vidíte, Bretonce jsem nedohrál. To je další série. Ale to mě těžce nebavilo. A tolik rytířů, ty kráso. Minus dva kavalíriství. Vitalita v bitvě udýchaná, to by nám mělo pomoct. To bude náročnější bitva tohle už. Asi na tu jízdu musím vrhnout pak tu modlu naši. Kolik má střelců? Jenom dva regimenty. Což je fajn, a to jsou ještě rolníci. Jo, bojí mi tu nákazu, jo, už vidím. Tam se vlastně šlo vybírat, tam dva typy, že jo, myslím, že. Z dvou typů těch. S nákazou a ohnivý, nebo něco takovýho. Poutníci grálu, to je hnus. Tak jo, no, jdeme na to. Nikdy nevím, to je kopec nebo údolí? Kopec, ne, asi. Jo, kopec. OK. Zkusíme štěstí. I když z nějakého důvodu nevím, proč. Ano. The fuck. ta jízda z toho kopce dolů. Já nechci ale útočit do kopce. Musíme útočit. Já vím, že jsme útočili, ale... Musíme útočit. Protože počítač je trošku blbej v ohledu v tom, že on pošle prvé jízdu. A pak až pošle pěchotu. On nějak nerozlišuje pohyb jednotek, to znamená, on to pošle všechno, jenže ta jízda je rychlejší, takže dorazí k vám dřív a budete bojovat prvé s jízdou. Tím pádem by ta jeho armáda teoreticky mohla být rozdělená. Ale problém je, že když na mě nezautočí. Protože kdybych viděl, že na mě zautočí, tak se rozmístím tady. Nazar bazar. Ale takhle já nejsem jistý. Protože kdyby na mě nezautočil, tak já musím jít pak celou dobu zase. Nic, ale půjdem tady po téhle části asi spíš. S tím, že... To vezmeme takhle. Co to tady má? Tady má nějakou... Ono to lítá. Ono to lítá. To už je buď smůla, nebo to magické proudění se u téhle frakce nezvyšuje. No, zvyšuje, protože když jsem to hrál den, kdy to vyšlo, tak se mi to dvakrát zvýšilo. Ale od té doby se mi to ani jednou nezvýšilo. To je to, o čem jsme se bavili včera. Předevčírem. Že se to buď to zvýší, anebo to zůstane stejný. Jenže ono to zůstává stejný už buď jak dlouho. Ale když jsem hrál ve čtvrtek, tak se mi to i zvýšilo. Nevím, jestli na streamu, ale rozhodně před streamem. Když jsem to hrál chvíli. Jízdu, kam s jízdou? Baboraď? Já upřímně moc nechci bojovat. Počkej, jak jsou rychlí? 75, OK. Koši? Jde se kajtovat. Akorát oni mají jenom 18 munice, no to je málo. Dlouho nevydrží. To jim dlouho nevydrží a
Grom. Bába. A naši trolové. Vůz by mohl být tady. Takže smůla. No jako spíš bug, protože ta... Ono se to nesnižuje. Ono to buď to zůstává stejný, anebo to... Nebo se to zvedlo. Ale nesnižuje se to. To je v tom ten problém. Počkej, počkáme si, co bude dělat. Přesouvá se, ale to je jenom reakce na moje postavení. Ne? Není. OK. Oh, distanční režim, uši. Tím bychom je měli nalákat tyhle. Ne, oni budou teďka ignorovat moje rozkazy, ale... Ne, šejze. Vypněte to. A pojďte sem. A nalákejte i tyhle. Tak. Výborně, a teďka dejte distanční režim. Tak. Oh, shit. OK, ty už na to nereagujou. To je snad poprvé, co se bráním, so... Ne, vy tady zůstaňte. What? Proč? What? Ah, fuck off. OK, pauza. Dobrý. OK. Co utočte do nich? Čau, Azraeli. Vypalte na ně, vypalte na ně. Vy se přesuníte, co děláte? Vy se utočte na ně. Vy se přesuňte sem, tak děkuji vám. OK. Ne, vy neútočte na ně, vy útočte na ty regimenty tam. Výborně, Ježí baba. Kde je ta jízda jejich? Vy pryč a pak hrašte ty střelce. Naši trolové si tady hrajou. OK. Střelci palte na tohohle šmejda lítajícího tady. OK. Dozadu. Vy pryč, říkám. Jste furt. No, ona je chytla ta jejich, ta jízda nepřátelská. Tak si tady obkružte zatím. Ty, ježibabo. Ježiš, Grom to zase schytává. Ty krásou. Grom to schytal. A on jemu ještě nic neudělal. To je blbé. OK. To je skutku blbé. Nic, musíme si poradit tady s jejich armádou. Tohle je docela v pohodě, asi to vypadá, že bychom to zvládli. Bych ideálně potřeboval, aby se zastavila ta jejich pěchota, ta jejich jízda někde, ale to se asi nestane. Get
Vám už došla munice? Ne, ještě máte. Tak hrašte tyhle. Tamhle je úplně čerstvý regiment. Ne, Grom! Ne, Grom prchá, ty krásu, tak ten je proti tomu jejich lordovi absolutně... Jesus! My ho zmasakrovali. OK. Ty krásu, dobře no. Zdrhl šmejc s tím. Oh, ježibabu mi kosí. To je hnus tohle velebnosti, ale... Vraťte se tam a... Na ty střelce potřebujeme tady útočit, ale... Já neporazím toho jejich lorda. Prostě... Prostě neporazím. Musíme rozmetat aspoň ty jednotky, co... Ne, Groma, ne, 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 fuck! Ty vole, co tady děláte? Už zase zdrhá. Jesus. Co? Nemáme zájem. Jemu se nic nestalo, tomu jejich lordovi. Jako fakt? Tomu jejich lordovi se nic nestalo. Nemáme ty jedno... Vole, co tady děláte? Kde máme ty další jíst? To jsou gublini normální. Wolf
celý regiment, ty vole, tady. To byla pěkně debilní bitva, upřímně. Úplně pěkně debilní bitva. Dobrý, no. Ne, bránit se nedá. Grom, jako ty kráso, 180, ty vole, ta, jako, okej, okay, kolik je 6, 8, 8 regimentů jízdy. Jesus. Jako, můj lord proti jeho lordovi, já nejsem schopen ho porazit. Král Leon Leoncourt.